Okna a vchodové dveře s maximální transparentností, přirozeným vzhledem a vysokou odolností. A to vše v jednom systému povrchové úpravy. Byla to docela výzva, ale podařilo se nám to. Speciální je složení s ochranou před světlem, které ještě lépe chrání dřevěný podklad před UV zářením, respektive před žloutnutím a vyblednutím, a tím poskytuje povrchu velmi vysokou barevnou stálost. Samozřejmě, že se zabýváme i otázkou trvalé udržitelnosti a proto je pro nás velmi důležité, aby mělo i okno v exteriéru s přírodní transparentní povrchovou úpravou také velmi dlouhou životnost. A díky této nové technologii jsme vlastně schopni dostát trendu přirozenosti a ekonomické udržitelnosti prostřednictvím dlouhé životnosti povrchové úpravy oken. Tato technologie funguje i na dubu, který je považován za velmi problematickou dřevinu, neboť na rozdíl od jiných dřevin na viditelných plochách bledne a proto bez dobré ochrany působí nevzhledně. Proto nabízíme odpovídající základní barevné odstíny, dub, přírodní a modřín, které jsou dokonale sladěny s našimi prémiovými jedno- a dvousložkovými systémy pro povrchovou úpravu oken a vchodových dveří. Příliš mnoho technologií znamená také velmi složité procesy, to však neplatí s naší novou technologií. Běžné, ať už jedno- nebo dvousložkové systémy povrchové úpravy oken nebo vchodových dveří, můžeme jednoduše vybavit technologií CCT, tedy technologií Crystal Clear, a samozřejmě tím jednoznačně zvýšit jejich přidanou hodnotu. Jsme přesvědčeni, že tato technologie Crystal Clear Technology nastavuje nové standardy v oblasti povrchové úpravy oken a dveří.